Půjčil jsem si nejchlapáštější motorku, která tady byla. A vyrazili jsme dneska očíhnout nejkrásnější pláže ostrova. Takže teďko jsme na první zastávce a to je Duli Beach. Jdem to očíhnout. Tudy. To se nuda. Hrozná. Takže, říkám furt takže. Takže nevím. Duli Beach je za náma. Je to krásná písečná pláž, žádný lidi, pěkně jsme si zarelaxovali, zaplavali, ale teď vyrážíme na nejkrásnější pláž na El Nidu vůbec. Tak jsme zvědaví. Musí se teda Filipíncům jedna věc nechat, a to, že se snaží mít všude uklizeno, dokonce na plážích máš třeba i rozdělený koše podle toho, jaké je to ty bordelu. Říká se tomu v Evropě, se tomu říká třídenní odpad. V Evropě se tomu říká třídenní odpad, že jo, Peťa? Ano. Kde byl, nechceš tam být sám. Nechci, Peťa. Nazdar. Nazdar, Peťa. Peťa, řekni, co si myslíš o nejkrásnější pláži u El Nida? Že není nejkrásnější, spíše plná turistů a není na nic speciálního. Ty dvě pláže jsou vlastně úplně stejný, akorát tady ta je asi víc profláklá, takže už jsou tady lehátka, stánky a tak, takže my doporučujeme tu první. Přepište průvodce. Tak a my se dáme zase na skútr a vyrážíme skrz El Nido zpátky na jih, kde bychom měli najít nějaký ekopark, který se nám možná nepodaří najít, uvidíme. A potom by tam měla být taková ziplina přes moře, tak by to mohlo být super. Tady lezeme do kopce. Na ziplinu. Peťa je trošku naštvaná, protože utekla z Vysočiny, aby se vyhla kopcům. Co, Peťa? Lukáši. Jak to dopadlo? Na zem. Peťa, máš ráda moje vtípky? Ne. Máš. Peťa? Tak co? Se bojím trochu. Ok, 1, 2, 3. Dali jsme si ziplinu, Peťa to zvedlo náladu, bylo to pěkný. Sice mi došla karta v kameře během té lajny, ale... Zákon schválnosti. Jo, byla to dlouhá lajna. No a teď si jdeme pro motorku a jedem domů. Super den.